Říkám, že jakmile se z toho nějak trochu poseru, takže to hned vypínám, protože já na tohle nemám náladu. Takže tady máme nabíhání. Takže mě to tady nějak by nabíhá, to tady můžete vidět. Jak vidíte, Powerboy, Cesmania.ru, Francis, Zoe, Lotus. Dobré. Hraje v angličtině, jste si mohli všimnout. Od prvního dojmu, takže tato hra není velice dobrá. Nedoporučuju dětem mladším 18 let, i když já jsem trochu. Mně je 14. Takže na tohle se tady nějak vyserem. Ano. A tohle jsme my. Úplně vlevo. Nebo my, ne, my jsme ten dědek. A nic, tak počkat, pum, shotgun. Ne, ale já bych si asi shotgun nebral, protože to by nebylo asi dobrý. Ale asi jsem si vzal... lékárničku a prvního bomba. Tak a říkám, toto video bude asi 6-minutové, protože, jak jsem říkal, v tomhle jsem hodně velká nula, takže já se hned vrhnu a půjdu dolů. Fuck you! No, jak vidíte, zombici už na mě běží. A já jsem se z toho málem posral. Tady máme dalšího zombíka. Dobré. Který už je mrtvý a tamhle je další a... další proti nám běží. Akorát jediný, co nemám rád, jsou překvapení. Co třeba tohle? Do prdele. Ne, v pohodě. Jdeme dolů. Tady jsou další. No. Ale jak si můžete všimnout, grafika je nice. Až ještě tenhle zombíček. Je už taky mrtvý. Ty vole, on se nikam portnul. Ježiš, on byl na televizi, to je debil. Nebejt těch kámošů, tak jsme úplně v prdeli. Počkej, já bych jim rád pomohl. Takže, jako bych to celé reakty, že jo, ale... Co? Ty vole! Kurva. Je zasraný zombíci. Je, oni vyrazili dveře, ty parchanti jední. Jo, ty vole! Hajzl jeden! Ano, tohle já už jsem sebral, když jsem to hrál jednou. Tam se mi nechce moc jít. Ale... Tak kvůli vám. Pojďte sem, vy zmrdí. Ano, a tamhle zombík. A naši hoši šli s náma, Lois a...
Gang. Ty vole. Hajzl jeden. Zombíckej. Že jsem ustřelil kebuly. Určitě tady bude další. Ne, oni jsou tady úplně všude. Tak počkat. Tudy se nikam nedostanem. Co po schodech nahoru? Máme nějaký steak masa, nebo co to je? Taky ne. No takže musíme jít sem. A na mě vylítnul zombík! Lidi, víte, jak jsem se lekl? To parchanta jednoho zaslupeného. Ty vole. O kurva! Do prdele! Ty vole! Do nabí! Ty vole, ty jsou všude! Kurva! Jo, jsou mrtví! Já jsem se málem posral! Oh, fuck it, bitch! Já už mám jenom pistolku! Oh, motherfucker! Motherfucker! Ježi, oni mi tady zabíjej, kámoše. Motherfucker! Chcípni, zombe! Takže lidi, tato hra je velice brutální, takže nekoukat mladší 18 let. A hlavně byste se hodně báli. Hej, to je hajzl, hajzl, vole! Ale už je to mrtvý hajzl. Hele, můžu si vzít tvůj ammo? Počkej, to nejde. Taky ne. Hej, ty vole, nice. Pouchni. Jo, rozmrdilo, je to na sračky. Takže tohle video... Hej, nice. Co to je? Druhá pistolka. Hej, dvě pistole! Dobré. Sice nábojů, no to už je blbé. Že, ne, tudy nevylezou už. Tak, ale tady... O, ty vole! Zase na mě vylí ten zasraný zombík. Víte, jak tohle lidi dokáže nasrat? Takže tyto hry se tak bojím, no. Prostě se jí bojím, tak to můžu říct. Ale kvůli vám lidi to přežiju, přežiju to. Ale mě tady asi blbíte slyšíte, tak počkejte. Audio. To si takhle stlumil. No, sice já to křičím hrozně, protože to i slyšíte, že? Tamhle je nějaký policejský zombie, který mě teda... Ty vole, tam jich je! Ale už je mrtvý. Hej, ty vole, on se tady poflakuje na zemi. Hej, lidi! Tohle... teda říkám, už ne pro děti. Jestli jste mě slyšeli dobře. Ne pro děti. I když já jsem ještě dítě, je mi 14 let, ale to se nedá, tohle. No prostě, co já se těch kurev bojím, ty vole. Jak nějaký pičus. Hej! Motherfucker! Ty mě velice překvapily tyhle ty. Hej, fuck it! Tyto velice malí parchanti mě docela překvapily. A lítají tady na mě jak nějaký chuligání. A jeden se tamhle tak trochu zašprejch. A už je mrtvej. A tam už je taky mrtvej. Tak by mě zajímalo, kde se tady všude berou.
Ježiš, ty vole. Zásoplené. Parchantiska. Ty vole. Co děláš, ty mrtko? Ježiš, jako kdyby si měl nějaký problém. Ale já s tebou žádný problém nemám, já tě potřebuji jenom zabít, protože pak by si zabil ty mě. Jo, ale jestli si teď pamatuju, tak oni za chvilku vyběhnou tamhle ze střechy. Oh, motherfucker! Někteří parchanti v této hře jsou velice brutální a neepické. Takže tamhle toho... No, počkej. Louis už je živý. Dobré. Půjči nějak ošetřit, nejde to. Jo, oni jsou ještě tady. Ty kurvy jedny. Ježíš, motherfucker! Ježíš, já jsem se tě spletká, sorry. Ježíš, ty blbečku. Víš, co se dělá s blbečkama? Ježíš, co si kurva myslíš? Pičus! Maybe. Já jdu prostě přímo do akce. Hej, ty vole, co je? Pičo. Co je, máš problém? Ty taky, vole? Ježíš, sorry. Tady do mě šije ten hajzl. Děkuju. O, je to velice zlý pičus tamto. To chytej, na nás nikdo vyběhne. A nevyběh, tak to je zajímavé. Tak tady někdo bude. Ano, naši kámoši, přesně tak. Takže musíme jít dál. Počkejte. Oni jsou někde ještě. A kurva. Ano lidi, jestli mě tyhle ty... Ne, dobré. Jestli mě tyto nehezký lidi zabijou, ale zombíci, tak to budu velice nerád, protože už jsem skoro mrtvej. Hej, dík. Moc ti děkuju, jak se jmenuješ? Zoe, fakt úplně ti děkuju. Tak, ale já už tady natáčím 15 minut, lidičky. No, no, ještě ne 15, ale už je to nějaký čas, to už je. Takže už bych to co? Asi bych to už ukončil, tamhle hodím molotov. Hodím jim tam, ty vole, mrtka, zápochlená. Takže a na tohle se podíváme v příštím partě na tuhle velice brutální hru, Left 4 Dead. Ty vole, já jsem z toho úplně vyhecovaný, vám řeknu lidi. A
tohle by bylo teda z tohohle videa všechno. Já se ještě podívám, jak to tady mám. Capture. Ano. Mám to tady docela uložené. Takže já se na to podívám v příštím partě a čus bambu.